Takže já bych, jestli by vám to nevadilo, já bych začal dnešní přednášku, která bude na téma Kuby Pánek a Kropadovi zákony. Čím vás přijde taky uvítat na další z fikusních přednášek pro středoškoláky. Doufám, že chodíte pravidelně, pokud tak nečiníte, tak teď činíte, neboť tyhle ty přednášky by vám mohly pomoct nejen v hlavce pro střední školy, ale zároveň by mohli rozšířit vaše vědomosti buď v dalším studiu, nebo při jakékoliv olympiádě či fyzikální soutěži. Což právě třeba i ty pohyby plány v Kropadově zákony, tak pokud vím, nebo pokud mám informace, tak se to právě hodí na fyzikální olympiádu tohoto ročníku. No a tohleto téma je trošku složitější, protože se mu na středních školách většinou nevěnuje tolik času a hlavně vyžaduje nějaké matematické znalosti, na které prostě na střední škole není čas, aby vám někdo dal. Takže tady tahle přednáška bude z části hodně matematická, tak já vám doufám, že vám to nevadí a že se rádi něčemu naučíte. A když samozřejmě něco nebudete chápat, tak se zkuste zeptat a já vám zkusím odpovědět a možná to také nepochopím, tak možná vám neodpovím. No, a aby jsme začali, tak jak třeba, já jsem se sice nedíval ven, ale myslím, že dneska bude docela pěkná obloha, tak až půjdete zase z přednášky, tak právě můžete na tímhle tématem přemýšlet v praxi. A samozřejmě úplně stejné nebe viděli před, dejme tomu, 2000 lety vzdělaní Řekové, nebo Egypťané, nebo Sumerové. A oni si pokládali pořád otázky, proč se jako to nebe mění a ještě se mění docela jakože je tam nějaká perioda těch změn, že to mění úplně zcela náhodně. A právě tyhle ty periody těch změn se snažili nějak popsat, ať už to bylo jenom nějaký Ptolemaios, který si myslel, že když vytvoří velmi složité systémy závislé na kružnicích nebo objevu planet nebo těles po kružnicích, tak tím naprosto přesně popíše pohyby planet. No a tady tyhle ty jakoby teorie nebo hypotézy se neustále vyvíjely v průběhu věku a přešlo se z geocentrického na heliocentrický systém, pak zase zpátky na geocentrický systém, což je že ve středu Země, nebo zase helios, takže Slunce. No a pak dejme tomu, že od nějakého 16. století už to máme jednodušší, tak to byl Koperník, Galileo, Kepler a tyhle tři pánové, tak těm vděčíme za tuhle teorii, zejména potom Johannesi Keplerovi, který právě, to je zajímavé pro nás, že žil i tady v Praze a tyhle Keplerovy zákony, aspoň si myslím, že říkal, že zrovna ten druhý vytvořil tady v Praze. No, a aby jsme viděli, k čemu máme dojít, tak bych se vám tady napsal Keplerovy zákony před přednáškou. A tady tohle bude něco, co bychom na konci přednášky měli chápat, že to z něčeho opravdu vychází a že to není jen tak jako nahodile čistě empiricky, čistě ze zkušenosti pozorování. Ale že opravdu k tomu vedou nějaké základní fyzikální poučky, které nás dovedou právě k těmhletěm výsledkům. Takže zatím to ještě schovám, protože to asi nemá nějakou velkou cenu. No, ale tak možná jakože ten první kaporu zákon, že ty planety obíhají kolem Slunce po elektrických dráhách, to tady nějak si asi pamatujete ze školy. No ale na to, aby jsme první popsali vůbec ty elektrické dráhy, nebo aby jsme potom ty elektrické dráhy vůbec viděli v těch výsledcích, které nám vidou, tak první se musíme naučit tu elipsu nějak popsat. Protože vlastně první část bude vůbec jako, co to jsou elipsy, nebo nějak jako její popis ve speciálních souřadnicích. No a tak já si pokud si pamatujeme ze střední školy, tak většinou se začíná vždycky Y a Y osou, jakkoliv geometrii. A v těch kartéských souřadnicích se udávalo všechno. Kartéské souřadnice jsou super, fyziku se líbí, máme rádi a jsou velmi jednoduché práce s diferenciálními počty. Nicméně někdy se vyplatí jako trošku uvažovat i o nějakých jiných souřadnicích. Tak jako je jako velmi zajímavé, to je přechod Y, takový speciální, kterým se říká polární, tak to jsou takové super souřadnice, které, když dejme tomu, máme tady nějakou kružnici a my chceme vědět nějaký obsah bod na kružnici,
Tak protože kružnice je všude ekvidistantní od nějakého středu, víme tomu tady, tak tady bude nějaké R, které bude nějaké konstantní. A my budeme ten bod popisovat posunem úhlu phi. To je logické, no ale tak tím popíšeme pouze body, které leží na kružnici. Takže samozřejmě potom přichází další úvaha, že to R už nebude konstantní a budeme ho posouvat. A tak vlastně popíšeme veškerý, nebo každý bod v kartéských můžeme popsat stejně tak v polárních souřadnicích, kde vlastně R nám dává takový vzdálenost od toho počátku a phi nám udělává natočení, či tomu třeba určité xové ose, tady jsem to definoval, tak to můžete si definovat, jak chcete. Takže R vlastně patří do nějaké množiny 0 až nekonečno a phi patří do množiny 0, 2 pi otevřené. No, takže asi takhle je docela důležité, z začátku si uvědomit, nebo když potom si budete až přijde z přednášky a určitě všichni si budete chtít přepočítávat, co jsme tady dělali, protože nemáte dělat, co dělat jiného lepšího, tak si určitě tak nějak v hlavě uvědomíte, že když děláme, co nepočítáte jako x na grovou plus x na grovou, což je vlastně normálně Pythagorova věta, kde tady je tohle přepona, tohle jsou odvěsny, které vidíte na těch osách. No a tak jakože to je to R a zároveň ještě docela dobré si zapamatovat, jakože jak vypočítat to phi, no tak to je arcus tangens a y. Tak to je zase úplně stejné, to vychází zase z toho pravoúhlého trojúhelníku. Zároveň jako byste měli ale tak nějak si možná v hlavě uvědomit, že se někdy hodí i na zpátek. A to zase jako vám dává jiné vzorce, jako tak nějak jakože logicky, nebo takovou tou metodou kouknu vidím, tak asi chcete vědět vlastně tady nějakou vzdálenost na té xové ose, která je jak bude pravý úhel, no tak je to r krát cosinus phi a y rovná se r krát sinus phi. No a tak tohle jsou polární souřadnice, v kterých budeme dneska pracovat, takže by to chtělo, abyste to pochopili, nebo abyste aspoň si to uvědomili. Je to prostě jsou úplně normální souřadnice, není žádný důvod s tím mít strach nebo nějak jakože. Oni se potom chovají trošku jinak v tom diferenciálním počtu, že tam jsou nějaké speciální koeficienty. Ale tak to nás jako dneska myslím nebude vůbec zajímat, protože to bude naprosto povědět. No, dále potom ty planety obíhají po nějakých eliptických dránách. No tak eliptické, no tak to znamená, že asi to bude nějaká elipse, že? No, to je zajímavé, že v tom změní se objevuje elipse, ale tak nějak člověk tuší, že oni nebudou obíhat pouze o eliptický dráž, budou obíhat po, nevím, po nějaké parabolické dráze nebo po nějaké hyperbole, můžou pobíhat po jednom tom branchi, po jedné té větvi, nebo můžou pobíhat dokonce i po kružnicích, což je asi jako skoro nemůže, nebo nepravděpodobné, ale může se stát. No ale tak, jakože, co to je ta elipsa, že? Tak asi vždycky se vysvětluje ze začátku, že prostě máte nějakou kozu, dva kolíky, kozu přivážíte na nějaký ten provázek, který je delší než vzdálenost těch kolíků, a teďka tu kozu tady necháte okolo běhat a ona vám ví vlastně ví, nebo prostě spása plochu, když hranice je právě elipsa. No tak ano, to vlastně popisuje veškerý problém úplně přesně. Protože prostě základní znalost o elipse je to, že můj základní údaj stejně jako u kružnice máte, že všechny body kružnice jsou stejně vzdálené od nějakého bodu. Samozřejmě pracujeme v rovině, ještě kdyby to bylo prostoru, tak je to povrch koule. Ale tak u té elipsy to zase platí tak, že každý bod té elipsy je stejně vzdálený od souček vzdáleností od takzvaných dvou bodů, kterým se říká ohniska. Jako instantní. No a tak, jakože jdeme k tomu, že to je ta naše elipsa. No a teďka jsem říkal, že souček všech těchto bodů, těchto dvou ohnisek, které se označujeme O a O s dvěma čárkama, je ekvidistantní, takže je stále stejný. Tak to je nějaká konstanta. A to si označíme třeba 2A.
Proč je to 2A, no, protože potom s tím budeme nějak pracovat, že bude se nám tam vidět tak velikrát. No, a to je prostě jako vzdálenost nějakého bodu v té rovině od toho, že tady tohle, to je nějaký vektor, to není jenom x. Jsou prostě nějaké dvě souřadnice. No. A tak, jakože teďka bychom si nějak měli popsat něco z té elipsy, tak ta elipsa může mít střed, že jo? Může být docela pěkně osobec. Symetrické, tak tady bude nějaký střed. Teďka dejme tomu, že tady tohle si pojmenujeme nějaké Ečko. Protože se k tomuhle vzdálenosti těch ohnice do středu se říká excentricita. A má to nějaký důvod, proč se to tak jmenuje, protože tak čistě z latiny, že čím víc to máte samozřejmě vzdálené, tím ta elipsa bude při stejné konstanti, to bude taková užší. No a potom ještě si můžeme zadefinovat, že tady tohle je nějaké Ačko, tohleto vzdálenost. Tomuhle se říká hlavní polosa. A pak máme také vedlejší polosy. To je zase toho. No, teďka je docela dobré si uvědomit, že opravdu tady platí, že tenhle ten bod je opravdu vzdálený 2a od tohohle a tohohle, tak to si můžete jednoduše ukázat, že a minus e plus a plus e, což vlastně tahle vzdálenost, to se rovná kde a to je triviální. A teďka zároveň ještě tady platí takový zvláštní vztah, když vlastně tady budete hledat nějaký bod přesně na tom místě, kde se ta poloosa vedlejší kotí nás s tou elipsou, tak je, zase se musí dodržovat ten zákon, že to je vzdálené kde a od těch ohnisek, tudíž tady to musí být polovina té vzdálenosti, takže to budou Ačko. No a tak máte tady pravý úhel, tak potom je jasné, že zase můžete použít Pythagorovu větu na B na rovnou, E na rovnou rovná se A na rovnou, čili druhé mocniny vedlejší poloosy a excentricity vám dávají druhou mocninu té hlavní poloosy. No, pak se definuje častokrát numerická excentricita, která pro nás bude mít jenom význam, že nám ulehčí potom nějaké psaní. A si dostaneme jako poměr té excentricity vůči Ačku. Samozřejmě to, že se tak definuje, to není úplně čistě jako náhodné, ale to opravdu vyjadřuje jako tak nějak trošku ten tvar té elipsy, takže to má nějaký vyšší smysl. No. A co to vůbec vlastně ta elipsa je, tak elipsa patří jako do takzvaných kůželoseček. Což jsou speciální křivky, které získáte velmi jednoduše. A to tak, že si představte, že tady jsou dva kužely, které je prostě nějaký kužel, druhý. A ty jsou takhle se dotýkají přes špičky. No, přes špičku. A teďka nějakými, tak jsou to nicméně kuželosečky, tak asi tu nějak bude sekat ty kužela. No a to opravdu, když jako si tady uděláte nějaký, jenom tomu, že tady zase jsou tam nějaké symetrie, tak si tam můžeme zavést nějaké osy. A tady bude, dejme tomu, nějaký úhel alfa. Tak jestliže to budete sekat nějakou rovinu, která bude vůči té xové ose, dejme tomu, bude mít menší sklon než alfa, tak vám vznikne právě elipsa. Jestliže to bude právě rovnoběžné s tou osou x, tak vám vznikne kružnice. To tak nějak můžete vidět, že ten kužel, že to je pořád zvětšující se kruh, který je naslepovaný neustále na sebe. To tak nějak je jasné. A potom parabola, tak parabola vám vznikne zase, že tady tahle kružnice bude rovnoběžná s touhle. Tak je jasné, že tady tyhle si potom nikdy neprotínají, protože parabola má pouze jeden branch, jednu větu. No a potom, když samozřejmě ještě to trošku zvýšíte, ten kůčky úhlu alfa, tak vám najednou se stane to, že to bude protínat tady a tady. No a tomu se říká hyperbola. Všechny tyhle křivky mají jakože takové podobné vlastnosti,
třeba u té hyperboly, tak tam je to zase, že rozdíl vzdálenosti od těch dvou ohnisek, hyperbola má zase dvě ohniska, tak je stejný. U té paraboly, tak tam je zase, že vzdálenost od nějaké řídící přímky a jednoho ohniska je jaký stejná. No a to jsou všechny tyhle kuželosečky, jako mají hodně společného s tím, co právě dneska budeme dělat, protože ty planety nebo ty oběžnice budou okolo těch svých předmětů, které přitahují, tak budou právě obíhat po takových chřipkách. No. A takže to bude docela dobré co vidět. No a teďka jako jsme, předtím jsme měli polární souřadnici, teďka máme elipsu, ale zatím jsme si víceméně jako tak nějak jsme si tady kreslili tyhle ty osy, tak to bylo více takový popis v kartéských souřadnicích. Tak teďka nastává takový jako okamžik, kdy jsme si to měli převést do těch polárních. Protože posléze právě ty výsledky, nebo ty výsledky, které nám hodí ty naše úlohy, tak bude přesně vypadat tak, jako teď si něco vypočítáme. A my už, protože my už to budeme vědět, že to je prostě jenom nějak za prostě nějak utajená elipsa, ale je to pořád elipsa, tak my už tu elipsu poznáme. A budeme vědět, že to je elipsa, takže už budeme vědět, že ty planety obíhají po elipsách, a ne obíhají po čtvercích. Jakože po nějakých hranicích čtverců, že neobíhají po křínkách, nebo dlouhý počet. Po nějakých bramborách nebo vejcích. Takže si to můžeme zase nakreslit znovu a máme dvě ohniska. A stále pracujeme s tím stejným pravidlem, že prostě jakýkoliv bod je stejně vzdálený, třeba si zadefinujeme nějaký tady bod, který se mi líbí, a tady dáme nějaké R, nebo R1. No a tak bude to elipsa, takže první je R1 plus R rovná se 2A. Tak to je ten první. Pak tady dejme k tomu, že to OB i náš před nějaké kartéské soustavy, tak tady bude nějaký phi, který potom bude ten úhel těch polárních souřadnicí. No a tak máme nějaké pravidla, tady máme už nějakou první rovnici, tak bychom bylo docela pěkné, jestli dokážeme ještě sestrojit nějakou druhou. A já nevím, jakože se probírá na střední školách, ale myslím, že ještě kosinová věta se probírá normálně, že to je nějak zobecněná Pythagorova. No a tak tady tohle je to nějaká přepona, tak je to R1 na druhou, se rovná R na druhou, tady bude, tohle je vlastně 2E, že to tady vidíme, to je Ečku a Ečku, takže 2E, takže to je plus 4E na druhou, posledně je to tady minus, minus 4 E R, a to bych vám možná mohl rozepsat, takže to je krát 2 E krát R kosinus, tak je pi minus pi, protože tenhle úhel nás zajímá, tak je dopočet do celého, do celého úhlu učitelnice. Takže máme dvě rovnice a známe, nebo co chceme? My chceme závislost R na pi. A co neznáme? Tak tohle jsou nějaké konstanty, to prostě něco je známého, co se dá naměřit, vypočítat, nebo spíš naměřit. A nevíme R1. A tak máme dvě rovnice, tak to se nám nebude takový problém se chtěli zbavit. Tak R1 rovná se 2A R. Teďka to umocníme, takže je to 4 a na druhou. Minus 2, 4 a R plus R na druhou rovná se i tohle, takže R na druhou, 4 na druhou, minus 4 R plus minus pi minus pi. No tak, jsme docela potěšení, protože tohle nám zabije. A zůstává nám tady jenom první mocní jako R. To se nám líbí, tak to převedeme na stejnou stranu. Takže jo, se zbavíme potom. R rovná se 4 a druhou
Takže u těch čperek se vlastně můžeme zbavit rovnou. Tady mají všechny členy. Děleno 4A, takže jenom A, minus E, cosinus, I, no, tak tady třeba jako takový nepříliš pěkný výsledek, tak si to trošku upravíme. Tak už v tomhle cítíme, že to je B na druhou, že to je právě, že tady se využívá tady ten mezereček. To už můžeme rovnou připsat. Pak zkusíme si tady to Ačko, ať tady máme jedničku, tak si to vydělíme. Takže jako A u 1 minus E A cosinus I minus I. Tady najednou vidíme tu numeričku excentricitu, tak to můžeme smazat. A přeci tady epsilon, si neupíšeme. A tady tohle si třeba pro budoucnost si to budeme označovat. To P. Prostě jenom tak, prostě mám nějaká nějaká konstanta, tyhle ty objekty veličiny jsou konstantní, takže jejich podíl je jenom konstantní. A tak jako ještě si nám určitě nelíbí tady to P minus V, no, tak a tady jsou dvě možnosti, pokud nějaké středoškolské vzorečky, tak si to můžete rozpočítat a najednou zjistíte, že vám to vyjde minus cosinus V. Takže tady bude plus epsilon cosinus V. A nebo tak nějak jakože, jako vždycky lepší, když si to vytváří člověk tady, tak tady má nějakou, jako vypadá cosinus, že tady jednička byla větší. Aby dvě strany. A tady je jen jako nějak obecně si uvidíte úhel P. A teďka vám to tady vynese nějakou velikost. A teďka když to posunete minus P, tak no, když vlastně máte P, no první nejlepší si uvědomit, co je jako cosinus minus P. Jako cosinus minus P, tak to uděláte zrcadlově, tak to bude něco takového. Takže pěkné, ale zároveň, když to posuneme o pí, tak vám to zase pí je tady. A teďka jako, tak nějak člověk tuší, že to bude, že tady táhle hodnota je až na ten nějakou stejná, ale ještě by si to měl tak nějak ukázat. A ten důkaz je velmi jednoduchý, tady máte periodu 2π. Ale co když si uděláte cosinus pí, tak všechny tyhle ty kopečky, které jsou dole, tak půjdou nahoru. Takže perioda té funkce bude pi, ne kde pi. A jakmile máte periodu, kde pi, teda pi, a posouváte to o pi, tak se nezmění hodnota. Velikost té hodnoty. Takže když velikost hodnoty se nezmění, tak je jasné, že to je, že tady pouze jediné, co to udělalo, takže to posunulo oznámenko, z plusu to posunulo na minus. Takže to je docela jednoduché a člověk mě zjistí, že se to dá. Napsat z toho na velmi pěkný tvar, že P nebo R rovná se P, to bude 1 minus plus epsilon, to bude ta minus cosinus P. No a já nevím jak vy, ale já když jsem tohle viděl poprvé, tak bych rozhodně neřekl, že to je elipsa. Ale ona to elipsa je. Je to docela jako pěkný. A tak tohle je takový první matematický výklad, který jsme potřebovali a tady když si zapamatujete aspoň tohle, tak to potom z toho vidíte a pak nějaké jakože do budoucna si zapamatujete nějaké vlastnosti té elipsy, ty polární souřadnice, že nějak jakože akceptujete tyhle stačí. No, další, vlastně to je naší teorie, kterou si budujeme, nebo kterou bychom chtěli posléze nějak vybudovali, tak teďka jsme už jakoby popsali elipsu, popsali jsme plán, no, díky plání souřadnicím, takže se nám bude docela lehce pracovat. A teďka už je najednou čas začít pomaličku tam tlačit tu fyziku, protože matematika vám nedá žádný popis
okolí, takže je docela dobré začít chápat nějaké zákony nebo pozorovat nějaké zákony, které se dějí okolo nás. No a jestliže Kepler napsal nějakou astronomii novou 1615, tak Newton, který se narodil nějakých 30 let později, tak ještě plus nějakých 20, dejme tomu, tak by nějakých 50 let, potom jako Newtonovi spadlo jako na hlavu a to nějak došlo, že to asi nebude náhoda, že mi spadlo na hlavu, že to je nějaká gravitace, že nějaké jako zapůsobila. No a tak no a můžeme si napsat nějaký pro nás teďka spíš ryze empirický vztah, prostě pozorovaný, že tady je nějaká konstanta, prostě zenergivaná gravitační, že tady funguje něco takového, že tohle je nějaká síla, která působí na nějaké těleso a působí na něj tak, že vlastně se projevuje nejen hmotnost toho tělesa, které působí, ale zároveň toho druhého. Což tak nějak člověku vyloženě zbuzuje, že zjevně tam bude platit nějaká akce a reakce, že stejně tak to bude naopak. Ano, tak jakože základní Newtonovy zákony asi už budete znát. No a tenhle zákon gravitační se jim nijak nevymezuje, prostě úplně normální teorie gravitace. Ale možná by bylo dobré si vysvětlit, co to znamená, kromě té gravitační konstanty, jako tohle nějaké hmotnost velké N, malé N, tak to jsou nějaké dvě tělesa, ale nějaké hmotnosti, které dokážete zase naměřit. A tak to je ta naše vzdálenost, cirkulární souřadnicí. No, tady tohle je takzvaný jednotkový vektor. Jeho velikost je jedna. To vám někdo ukáže. A on směřuje právě jakoby směrem k tomu tělesu, na které to jedno působí. A to, že je to jednotkový vektor, to je, že jeho velikost je jedna, tak to zjistíte tak, že R u R velikost, tak to se rovná jedna u R, která je velikost toho vektoru. No a tak velikost vektoru R je R a R u R je jedno. Takže to je jednotkový vektor. Čili on tam má opravdu jenom jako ten důvod, protože tam píšeme, tak je jenom čistě směrový. Nemá to nějaký vyšší cíl nebo něco takové. Ale zároveň to upozorňuje na jednu věc, že vektory nemají jenom velikost, ale mají směr. Což jako je takové jako ne úplně. Ono to sice vypadá strašně nejvíce, ale posledně možná někdy zjistíte, že to je úplně zázrak. No a tak, to pěkné. No a tak, co dále ještě z toho pozorujeme, z toho vzorce? No tak, možná bych si hodil nějaký obrázek, tak tady máme nějaké těleso M, a nějaké malé M. A teďka jako jsem říkal, že tady nějak působí F, působí druhé F, tak to je akce a reakce. A zároveň si jako to nějak zpozorování v země vidíme, že ta síla je středová. To znamená, že je středová, tak, že od středu ukazuje přesně k tomu tělesu. Že to jsem jako říkal, ale je to dobré si to uvědomit fakt jakože slovně, protože takové středové síly jsou, nebo středové pole, jsou strašně pěkné a fyzici je mají rádi, protože oni zachovávají energii, jsou tzv. Konzervativní. Neboli, když žijete mi nějaké těleso, tady, teďka tady máte nějaké pole, že budete mít nějaké paprsky. To pole se dělá zjázený přes nějaké siločáry, jako jsou ty siločáry. A teďka vy začnete tady, třeba jako nějaké, začneme tady. A teďka nějaký ten kosmonaut okolo té planety nějak letí takhle. Prostě nějak takhle. Nahoru. A pak se vrátí sem. A jakmile se vrátí sem, tak má stejnou energii jako na počátku. Neboli prostě nedojde k žádné disipaci, žádné ztrátě energie. Kupole jsem konzervativní. No a to je něco, co je docela důležité, protože najednou z toho pozorování, nebo z toho výpočtu, kde samozřejmě tohle by se mělo ještě dokázat nějak matematicky, a pak vám jakože na někdy z budoucnosti vám napíšu, že rotace je F. Se rovná 2. Teďka asi nemá vůbec co mu vysvětlovat, ale
prostě je to nějak matematicky popsané, že ta síla je právě konzervativní. Já jenom teda přitakli to představte, že právě když zabituje, tak jenom si zacyklíte nějaký pohyb a skončíte na začátku a na konci, tak tam nejde právě žádný disipaci energie. Tak to je super, protože takové pole, když tam nejde disipaci energie, tak vy můžete zaprvé popsat nějakou takzvaně stavovou veličinu, nějaký potenciál, který sice jako ve výsledku vy nevíte hodnotu potenciálu, ale zřejmě jako tam nějak cítíte, že prostě jenom v závislosti na té vzdálenosti můžete přesně popsat energii toho tělesa. To je úplně super. To je prostě, jakože vám stačí jedna souřadnice na to, abyste popsali něco, co udává vlastnost a velmi silnou vlastnost toho tělesa. No a tak, jakože prostě pro nás jako je strašně důležité, že tam je nějaký zákon zachování energie. Mechanická energie ještě by tam mělo být, ale tak. Nemáme žádné jiné sekreské, nebudeme bavit veškerá energie naše, kterou budeme používat, to bude mechanické. No a takový zákon zachovaný energie, to je super, to jsme si vysvětlili, že to je u těch středových polí, těch středových stěl, to je jasné. Ale jako ještě bych bylo dobré nějak se zamyslet, zkusit najít ještě nějaký jiný zákon, který se zachovává, něco co jiného se by se tam mohlo zachovávat. Nějaká, protože když vlastně vystavíte teorie, tak potřebujete nějaké konstanty. Ty konstanty vám usnadňují jakékoliv výpočky, když prostě nenajdete v něčem nějakou konstanty, co se zachovává, tak můžete počítat neustále, ale musíte se dopracovat k něčemu. A těma konstantama, které vy zjišťujete, že tam něco platí, tak si strašně zjednodušujete najednou ten příklad nebo tu úlohu, což právě teďka dělám. Tak nějak jako vlastně ze školy za nějaké zákony zachování hybnosti. A tak jakože to je zákon, který když na tyhle ty dvě tělesa nebude působit žádná jiná síla než tady tahle, tak opravdu jako hybnost těchto dvou těles se v čase nemění jejich součet. No dobře, ale tak to jako je pěkné, ale to nevyužijeme, protože nás zajímá pohyb třeba tohohle tělesa vůči tomuhle. A to mám, a ten zákon zachování hybnosti mám udává jako celku. To mám asi dneska k ničemu. Ale jim je to docela dobrý zákon, to se mi hodí. A tak docházíme k něčemu, že ještě když jsme tam chtěli něco jiného. A to je ještě nějaký moment hybnosti. Já si na školách se vždycky probírám moment Siri. Moment Siri to je vektor věc. A moment hybnosti, to je něco podobného, to je zase nějaký vektorový součin a je to vektor té vzdálenosti, toho R, toho směru, krát vektorově s hybností, což můžete si přepsat, jo, M krát V. No. No, teďka bych právě nás tak ta další část, kde jsme si měli možná říct, co je ten vektorový součin. No, budete určitě znát skalární součin ze školy, že prostě dejme tomu, když máme nějaký vektor 1, 0, 0 a vynásobíte to s vektorem 2, 1, 0, 2, tak ten skalární součin nějak vlastně vy to hodíte do ničeho, do nějaké černé kravičky, tak vám z toho vyhodí dva. No tak ano, tak to je skalární, to bude tam vidět skalár. Ten vektorový ten udělá něco podobného, zase to do ničeho hodíte a on vám z toho vyčukne nějakou informaci a vznikne vám z toho nějaký vektor. Což je docela zajímavé a ten vektor má speciální vlastnosti. Tak za prvé, když máte nějaký vektor A B, takhle, vektory, tak zatímco ten skalární součin by vám vzal vlastně průměr tohoto vektoru do tohoto, nebo průměr vektoru tohoto vektoru do tohoto, a vynásobil to s dělkou tohoto vektoru, čili by vám vznikl opravdu nějaké číslo. Tak ten vektorový součin dá něco jiného, on zaprvé jeho výsledek je vektor, a ten vektor má za to je takovou speciální vlastnost, že je kloubný na tyhle dva vektory.
Takže Země je vystrčený nějak z tabule. A zároveň jeho velikost je rovná ploše obecně nějakého lichoběžníku, který tady, nebo nějakého rovnostinu, který tady, vytvoří právě tyhle jo, které kdybyste tady měli zase k Bčku a Ačku. To je ta velikost té plochy bude rovná velikosti toho kolmého vektoru. No a teďka určitě vás napadne, že najednou ty řešení se vala dvě. Že za prvé můžete mít vektor tak, a za druhé můžete mít vektor za kruh. No tak ano. A to se řeší tak, že prostě někdo přijde a řekne, no, ale tak budeme počítat s tím křehkou tabulí. A ten zákrou tabulí, ten nás nezajímá. Přitom jako ve výsledku by to bylo úplně to samé, jo? To se nijak nevadilo, kdyby se počítali s tím vektorem na druhou stranu. Akorát byste se pohybovali v levotočivých souřadnicích, nebo v levotočivých fyzikálních zákonech, ty výsledky by byly stejné, ale jako pro nás je to prostě jednodušší, když bude vektorový součin B vektorové s A, tak potom jako může použít pravou ruku, že si to nějak krčíte a vidíte, že jim třetí vektor výsledný krčí na jisté tabule. No a tak vlastně si tohle můžeme posledně představit, jako, že to je nějaký C, nějaké C, to bude nějaký ten vektor, který bude tak krčit. No a velikost je B a krát sinus alfa, tady je alfa. Tak to je vlastně ten vektorový součin. Ten vektorový součin se zaprvé hodí třeba, když počítáte objemy nějakých rovnostinů, tak to je třeba takový dobrý nástroj. Nebo právě v té fyzice, kde se objevuje skoro pořád. Možná vám právě ve škole říkali, že tyhle ty dva, ačkoliv jako to používáte jako vektory, tak to nejsou úplně takové typické vektory, ale jsou to právě nějaké pseudovektory. A ty pseudovektory, no, tak to právě přinese toho, že tam používáte, že si právě vybíráte, jestli budete používat to pravo nebo levotočivou soustavu, souřadu. No, soustavu. No, takže teďka už máme vektorový součin. A kdybychom se zase posunuli trošku dál v té naší teorii a právě si zase hledáme ten nějaký druhý zákon, který se zachovává. No a tak my víme, že tam působí jenom středové síly. To je mezi dvěmi tělesy, prostě působí jenom ta gravitační síla, která působí na nekonečné vzdálenosti, je přitažlivá. No a tak zkusme Země už víme, že zákon zachování jednosti nám ničemu nezmění. Teď zkusme, jestli se nám nezachovává něco z tohohle, tak tohle se nám asi jako zachovávat nebude, protože tam dojde k nějakému pohybu a ten R a F bude Země závislé. Zaprvé tam už se bude měnit to R, ještě se nám bude měnit úhel. Teoreticky by to mohlo vlastně zachovávat, ale a nebude se, no, prostě to nezachovávat vůbec. Ale mohli bychom se zamyslel, jestli se nám nezachovává tohle. Já se to bude zachovávat, ale pro nás to není důležité. A teoreticky tady už by se hodilo derivování. A co nám dává derivování? Derivování je prostě nějaká změna funkce. A jestliže se ta funkce nezmění, tak derivace té funkce je nula. To je nějak docela jako jasné. A takhle intuitivní, takže když budete derivovat třeba to Bčko, podle času, my chceme, aby se na to času zachovávalo, tak můžete vlastně derivovat tím součin, což nevím, jestli se jste seznámení s derivacemi, ale když se derivuje součin, tak derivujete první složku součinu, vynásobíte to druhou, pak derivujete druhou složku součinu a vynásobíte to první. Jako, ono to nemá nějak jakože, pokud to tak nějak neovládáte, tak asi vám klidně nic neřekne. Ale nicméně jako můžete potom z toho použít ten výsledek, že když vlastně derivujete, tak derivace polohy, rychlost.
tak nějak jako, že když nevíte, co je derivace, tak změna polohy a rychlost. Čas. Delta S, delta T je rychlost. Takže tady bude nějaké V a vektorově z P. Tady to už připíšeme jako MV. Plus, a teďka zase necháme ten první čas víc a vektorově to vynásobíme s derivací tohohle. No a to je M. A derivace rychlosti, zase změna rychlosti je zrychlení. To bude nějaké Ačko. No a tak... Tady použijeme přesně tuhletu formulku. Když si řekneme, že směr těchto dvou vektorů, ačkoliv tady je nějaké M, nějaká jiná velikost, tak směr těch vektorů je stejný. Takže alfa je nula. A sinus nuly je nula. Takže tady tenhle člen bude nula. Otázka, co je ten druhý? Tak zaprvé si všimnete, že derivace to, že vám to vlastně převedla M. Protože R krát F a F je M krát A. Síla je hmotnosti, nějaká konstanta, to celé se krát zrychlení. Tak dobře, tak to je nějaký ten moment síly. A teďka my jsme chtěli, jak to vidět nula. My teda nějak tušíme asi, že to tam nějak asi proč by se vám to nějak ukazovali. A tak dobře, zase můžeme zamyslet. No a tak přejdeme zase zpátky, to můžete nějaké R vektorově z R. A najednou použijeme k tomu, že právě tady ta středová síla, že ten směr k R a k R je úplně stejný. Možná až na znamen, pro jako opačný teď. No ale ty ten sinus alfa je identický, nebo protože sinus je navíc ta nula je tam periodicky, co pí, vždycky prochází. No takže to je nula. Takže ty dva vektory jsou rovnoběžné. No a tak země se nám teda zachovává moment hybnosti. Co to znamená, že se nám zachovává moment hybnosti? No, když tady má tohleto těleso nějaký nějakou rychlost a tedy nějakou hybnost. A my víme, že ten moment hybnosti je vlastně polohový vektor, která hybnost vektorově. Takže posledně to vypadá, že tady je nějaký vektor B, který má prostě nějakou velikost právě nějakého toho nějakého toho útvaru, který tvoří ty dva vektory, tak protože se nám to zachovává, tak ne, že se nám zachovává velikost, ale zachovává se nám i směr, protože derivace tohohle je nulová. A když se nám zachovává směr, tak jsme si z toho určili, že když se díváme na dvě tělesa, tak se na ně nedíváme v nějaké rovině obecně. Ale díky tomu, že se zachovává směr toho Bčka, tak se na to můžeme dívat, jako kdyby se ty dvě tělesa pohybovaly v rovině. Což je strašně velké zjednodušení. My vlastně přejdeme ze tří souřadů dělbou. A to vám potom hodně pomůže, a proto jsme sem nepoužíval sférické, ale polární souřadnice, když jsem vám je ukazoval. Takže to, že tady kreslíme obrázek, který je prostě v rovině, tak je úplně dostačující, on popisuje všechno. No, může popisovat všechny, tady popisuje jenom polohu správně, bychom ještě tím měli popsat nějak rychlosti, aby to bylo v nějakém jiném prostoru, než pouze v tom kartéském nebo v tom polárním, ale takzvaně nějakém fyzikálním, fázovém prostoru, tak dále a tak dále. Ale on popisuje, co se týče polohy, tak popisuje všechno, protože pokud tam někdo je v nějaké jiné interakci, tak se nestane, že by to těleso M nějak vytalo mimo tu tabuli, to prostě ne. Prostě nejde. No a takže máme rovinný pohyb. No, tak to je pěkné, tak rovinný pohyb. A zároveň víme, že se nám zachovává nějaké V, takže to můžeme označit jako B0. Takže prostě to je nějaké super V, které prostě nám někdo dá. Dějme tomu nějaký svět okolo nás, nám ho vytvoří a my prostě s ním následně pracujeme. No a můžeme to vlastně přepsat, kudle tomu do vzorečku.
že to je vlastně nějaká velikost nebo nějaký směr. Tady si ho označíme třeba nějak K. My moc dobře víme, jaký je to směr, že to je právě tenhle směr, že je kolový na tu tabli. A pak je to R, M, B, krát sinus. Teďka by bylo na čase si udělat nějaký kočnější obrázek. Tady máte nějakou křivku, u které běhá nějaké to těleso. Tady máte R. Těleso si označíme malé M. Tady má nějaký rychlost B. A tak. Myslím, že tady tohle můžeme označit jako nějaký tý. Tady si dáme, že to je právě jo, označíme si to jako alfa, to bude lepší. Tak si nám to posledně napletej, tak tohle bude alfa, tak tady tohle bude asi sinus alfy. No a tak tohle to je konstantní, a když se budeme zajímat jenom o tu velikost, tak B0 se rovná R, M, B, sinus alfa. No a tak to je docela zajímavé, protože tady vlastně můžeme napsat další zákon, který se nám zachovává, zákon zachovávání jednosti. A to znamená, že vlastně součin těch tohle je konstanta, tohle není konstanta, tohle také, tak se zachovává. A když to my potom z toho můžeme právě jednu konstantu nebo jednu tu proměnu vyhodit posledně z těch rovnic. Takže každá rovnice nám jakoby vyjazuje jednu proměnu. Jestli chceme zjistit tak potom na nějaké závislosti jedné proměnné na jedné proměnné, že asi bychom tam nechtěli dvě. No a tak tohle je konstantní. A najednou přicházíme k druhému Keplerovu zákonu, což je takové zvláštní, že začíná do druhého, ale ono je to jednodušší. No a ten nám říká, že obsah ploch obsaných průvodičem planety za stejný čas jsou stejně velké. První je dobré si říct, co je tuto plošná rychlost. A plošná rychlost je tak intuitivně prostě, když se planeta bude pohybovat, tak bude opisu, tady bude vlastně vyplňovat čím dál víc nějakou plochu. A ta plocha Země, když si říká, že tohle je ten průvodič, že je konstantní, tak Země za nějaký stejný čas, když se to bude pohybat někde jinde, tady nějaká, tak za stejný čas to třeba udělá úplně stejnou plochu. Co to znamená ve výsledku? Že třeba taková výseč, kterou prošla ta planeta za stejný čas a stejnou plochu. Co to znamená pro ten pohyb tady po té čáře? Možná zjevně tady šla rychleji než tady. Protože tady tahle vzdálenost je větší než tahle. A když tam muselo dojít nějaké změně rychlosti, aby se zachovávaly ty ta plocha by za stejný čas byla stejná. No a tak, dobře. A kdybychom si to ještě mohli třeba z nějakého pěkného tvaru, má tak nějak jakože je docela přirozené, že se používá, že přes nějaký trojúhelník, protože ono to skoro jako nějaký trojúhelník vypadá. Když tady použijete sinus alfa, tak vám to vyjde vlastně něco takového, nějaká VFI. No a ta VFI, když se vynásilí s tím R-kem, tak je vlastně kruhovení. Takže je to takové intuitivně přirozené, že když si definujete něco jako R, P, sinus V, sinus alfa, lomeno dvěma, tak to se rovná nějaké té konstantně toho momentu vyhnutí. Děláme M a ještě tady dáme tu dvojku za tuhle. Tak to je přesně znění toho, tak zřejmě tohle je nějaká ta plocha, kterou nám oběhne ta planeta za nějaký čas. A tady tohle je konstanta.
středy, jako druhý teplorův zákon, nám vyšel přímo jako skvělý zákon zachování momentu jemnosti. A je zjedené, že prostě opravdu ty plochy, které oběhne ta planeta, která okolo nějakého toho tělesa, jsou za stejný čas pořád konstantní a pořád stejné. Tak druhý Keplerův zákon, jako si můžeme odškrtnout, nebo tak nějak už asi tušíme, co to je, nebo z čeho to vychází. No a najednou můžeme asi jako přijít k tomu prvnímu, nebo začneme řešit ten první Keplerův zákon. A jak máme tyhle ty zákony zachování momentu hybnosti a zákony zachování energie. A využili jsme zatím jenom zákon zachování momentu hybnosti. Tak možná je na čase se podívat, že zákon zachování energie nám přinese něco zajímavou informaci. Tak jak když jsem říkal, že se zachovává energie, tak můžeme napsat, že tohle je nějaká konstanta. A to je nějaká mechanická energie. A mechanická energie, jak asi víte, tak se skládá z nějaké potenciální energie a z nějaké kinetické energie. No a ta kinetická energie, tak to je nějaká všeobecně známý vzoreček, že to je polovina mv na druhou. A teďka najednou tady je nějaký potenciál. A to už není úplně jakože jasné, jak to bude vypadat. No to bude vypadat tak, že to bude podobné té síle. A to je MR, z čeho vychází ta výmuska. No, tak za prvé, tam těch důvodů je kupar, za prvé tohle nějaký potenciál, derivace potenciálu musí být ta síla, protože se uřadí nás. Ale to je takové, že asi, když nevíte, no, když člověk neví, co je to derivace, tak neví moc ani co je to potenciál, že ten potenciál, to je jeho gradient, nebo jeho derivace je síla, tak to asi nemá moc. Ale to je nějak uvažovat, ale jako můžete si říct, že prostě nějak potenciál nějaká energie, kterou to těleso by potřebovalo na to, aby se posunulo z nějakého třeba R1 do R2. No a zároveň po tom průvodiči působilo nějakou silou, která je právě rovná ke Newtonově. A tak jako ještě se zároveň definuje, že vlastně nekonečný, že tohle se má, prostě to je fakt definice, to je jako, že ten potenciál si můžete zadefinovat, jak chcete. Protože to je taková jen takové číslo, nebo taková funkce, která vám, její derivace vás zajímá, ale zajímá vás samotná nějaká funkce příliš, protože vlastně to můžete začínat, jakože v nekonečný, jak třeba minus 5. Ale určitě má asi nějakou výhodu početní, si tam dávat minus 10, ale dát si tam 0. Že v nekonečnu ten potenciál je 0. No, proto tam minus 5, protože tam jakože, když tady dostanete západnou energii, tak to vůbec nevadí. Protože v nekonečnu, to je, když už jakoby to centrální těle se nepůsobí na to, které obdíhá, tak jakoby už tam právě není potřeba žádná energie, protože má nulu. No a jinak, když je v nějaké té jámě potenciál, že je přitahováno tím centrálním tělesem, tak potom má jakoby západovou energii. Můžete si to taky představit, že vlastně dodáváte energii nějakou kladnou, aby se to vymanilo od té centrální hvězdy a proto jakoby to má, že to je záporná energie, takže to má nějaký smysl. No a najednou tady už vidíme, že to je jedna rovnice, není to žádná vektorová rovnice, což zrovna tady tohle jako byla, že to má nějaký složky, ten to má pouze jednu. No a tady my jsme si to měli, jakože tady tohle máme země už polární, tohle jakoby hodně vždycky na střední školách se píše dx na druhou plus dx na druhou. To je úplně jasně v pořádku. Ale tak nějak bychom měli popřemýšlet, jestli se to nedá zapsat nějak v sférický souřadnici. A to už není úplně zcela triviální. Tak to můžeme zkusit přepsat, tady máme nějaké tohle.
nějaká konstanta, jako 3-kilotáčné alfa, jako alfa R. A pak máme nějakou zase jedna polovina M. A teďka tady bychom asi chtěli, aby jsme si to zase rozdělili do nějaké Vm radiální plus Vfi. To je ta úloha. A tak tam radiální rychlost, to je myslím úplně jasné, jako asi každému někde z vás, že to je prostě rychlost v tomhle směru, v tomhle směru, prostě od toho, od té středové polohy, od toho středu. Ani to vůbec jakoby, asi ani v derivaci by nebyl problém, že nějak jako toho R, protože si by nějaká bude zmenšit. Takže tady je to jasné. Ale ta úlova ta je taková nepříjemná, že jakoby, kdybyste si to chtěli dokázat úplně přesně, že opravdu takhle jde rozdělit, a ještě to jde rozdělit tak, že potom jako ve výsledku tohle bude vypadat jako nějaká derivace píčka, kde to je krát R, což my asi nebudeme moc používat jenom jako potřebovat něčemu, jako si to uvěděli, tak to jako byste si museli dokázat, to byste museli použít právě ty x rovná se R kusmyslí a y rovná se R sinus phi, a to byste si museli rozepsat do diferenciálu a pak by vám to fakt vyšlo, že opravdu tady tohle je úplně v pohodě. No ale tak nějak z hlavy, když jste nějak tak jako tady zase přirozeně, jak byste nějak se nějak mohli přijít, tak to, že je ten moment jednosti, že má země nějakou úlohu část, která prostě je závislá na změní úhlu, tak to tady nějak cítíte z toho, že je to moment. A potom jakoby je celkově docela dobré a užitečné si vlastně představit zase, že tady máte nějakou rychlost, tady máte nějakou Vfi, Vr. A tak ta Vfi to bude nějaká srovná R krát sinus V krát sinus alfa. No a teďka bych to chtěl zase nějak tam použít tady tohle, protože tady máme konstantu, tady máme konstantu, tady tam není konstanta, ale je to R, a to už tam máme. A tohle, to je sice není konstantní, ale právě protože to už máme vyjádřené tam, kde se toho zbavíme. No a teď nějak docházíme k tomu, že B0 tu Rm, je právě ta Vfi, to je ta úhlová rychlost, ta úhlová část rychlosti. No a docházíme k tomu, že tohle to můžeme napsat jako nějaký větší zaničení, to je alfa tu R plus jedna polovina M. Tady to bude nějaká ta změna, které časec toho polovinu. Tak, prostě to derivace není nic jiného, že je špatná změna, jo? To prostě přirozené. A tady tohle bude český konstant, to bude na druhu, omega, tady to je z toho na druhu, a M, R, zase objeví na druhu. A tohle už jako, že tady máme nějakou konstantu, že si můžeme napsat. A tohle už jako zase vypadá zase zajímavě, že z toho bychom nějak tomu první případu zákon mohli dostat. Ale je to diferenciální rovnice. A na druhou stranu je tam R a R. Takže by to možná šlo nějak velmi jednoduše integrovat. Tak nějak zjistíte, jako, že když se nad tím budete hodně dlouho zamýšlet, budete vidět, co je to integrace, tak zjistíte, že opravdu, když si to vyjádříte jako nějakou závislost dr dt, což se rovná dě b nula m kamínc alfa m r ještě kolika a posléze ještě by tam mělo být něco. Jo, ještě je tam Bm na druhou Mr. Tak, polovinu odmyslím. Tak opravdu, když tohle to vyintegrujete, tak
dostává tě závislost úlohy nebo té vzdálenosti od toho středu času. Tak to asi jakože pro vás není úplně super, úžasně zajímavé, protože to máte jenom vlastně jak si mění ten průvodič. Ale je to už nějaká informace, to je. Ale tak to necháme plavat, to je to nás asi nebude zajímat. Ale použijeme to dalším nějakému našemu, naší stavbě té teorie a to, že si ukážeme, že vlastně my víme, že to jde fíku, jde jde, nebo tušíme, protože závisí s nějakým naším tušením, že tam je nějaká vazba mezi B a B, jde fíku. No a zároveň jako to, co nás zajímá, je nakonec, že to bude nějaká funkce, že R bude nějaká funkce P, že? No tak, kdybychom viděli, jak pracovat diferenciály, tak což nevíme, ale tak nebo dejme tomu, že to jsou nějaké malé deltičky, nějaké malé úseky, takže nás to nějak jako nemusí trápit nějaká práce s diferenciály, prostě to nebudeme akorát limitit, nějak to bude fungovat. Tak můžeme, když by nás, protože tohle je vlastně, tahle závislost je nějaká konstanta pro nás. Tak pokud tohleto vynásobíme nějak dt u dy, tak tady to vlastně nevíme, to nějak vykrátí, vůbec se nad tím nebudeme zamýšlet, jakože je to možné, a budeme mít tady nějakou závislost dr u dt. A to už najednou, tady to ještě vynásobíme nějakou konstantu, že? Protože my říkali, že tohle je pro nás nějaká konstanta, nějaká speciální. Nějak v závislosti na tom BMW. No a už to dostáváme právě úrovni, která nás zajímá. A kdybychom to chtěli udělat pořádně, nebo prostě si to pak propočítat, což vám vidím nějaká na doma, protože to je možný zase tenhle zajímavý a ty počky. Vidíme, došli jsme k tomu, že to je dfi u dr se rovná bm u m r nejrovnou 1 lomeno 2 nula m plus 2 alfa mr minus p na druhou m na druhou m na druhou. Tak to my jsme došli a to jakože zase člověk zanesl se s tím. Ale tak je jasné, že to už jsem nějaký závislost nějakých dvou diferenciálů, tak zase by si tam používal integrace, ne? Když jsme tam dlouho hledali nějaký vzoreček, pak bychom zjistili, že ta závislost toho R na tom dfi, když to zintegrujeme, tak to bude nějaké R. A že v té integraci najdeme nějaký vzoreček pro R cos kosinus. Takže tam bude nějaká funkce R. Že to bude nějaká R cos kosinus. Funkce od pi. A teď to jsme teda přiváděli. Kromě té integrace, která je docela taková nepříjemná, dá se obejít nějakými diferenciálními rovnicemi, které jsou jednodušší, ale když člověk nezná diferenciální rovnice, tak nedávají vůbec smysl. Ale posledně už je to pouze středoškolská nějaká oprava. Opravdu tam už se přihazují členy. Prostě je takové mírné čarování. Tak bychom došli k tomu, že R se rovná nějaké, my jsme si psali, nějak úplně napíšu, jak se to rovná, a že to je zase nějaká konstanta dělenou alfa M. A tam bychom dovolili dostali 1 plus, a teďka bychom dostali něco škaredě, jo? Což nějaké 2 B0 na druhu, lomeno alfa na druhu,
Tohle na jednu polovinu přes odmocnina kostím s jiným skáně. To skáně je nějaká konsenze, kterou mám určitě počáteční podmínky. To s tím nebudeme přát, to se nás nic zajímá. No a tohle je něco, co už bychom měli poznat. Ještě tam ten vzorec nahoře. Akorát, že prostě ty konsenze jsou bych nastaveny nějakými konsenzami, které nám můžeme naměřit, nebo které můžeme nějak získat. No a tady vidíte, že tam se nelhal o tom, že tam je opravdu nějaký vzorec na Arcus Cosimus, akorát jsme to ještě museli, byl nějaký, tam to vycházelo, myslím, že chy je, se rovná nějak Arcus Cosimus FR. No, takže tady by máš Arcus Cosimus. Opak. A když jsme tu jako poslali kosinus, tak zase nám tady vyšla nějaká R, nějaká funkce R, se rovná kosinus, nějaká funkce phi. No tak, to vidíme, že ta funkce byla identita. To bylo důležité. A jo, to je jakože diskuze. A tady tohle najednou můžeme vidět, že to je to naše P nahoře. Tohle je ta numerická excentricita, to je epsilon. No a najednou opravdu vidíme, že nám ta planeta, že ten pohyb té planety v závislosti na úhlu, je nějaká elipsa. Vidíte to v tom? Doufám, že ano. Ale prostě je to úplně to samé, až jako, že tady mám jinak označené jako konstanty. Což je vlivem toho, že jsme počítali s nějakými zajímavými konstantami, které prostě můžeme naměřit nebo prostě pozorovat. Tak nějak jako tam prostě je nějaká konstanta, nebo že tam opravdu se něco zachovává. No a teďka je otázka k diskuzi. No, my jsme tam nahoře se odvozovali takové to odvození populární souřadnici pro elipsy. Úplně stejně by se dalo, no, podobně by se to dalo udělat pro hyperbolu, pro parabolu. A pouze konstanty P a epsilon by tam měly nějaký jiný význam. A zrovna právě jakoby pro tu parabolu by přijel jako péčko bylo vzdálenost řidičí přímky. Co myslím. Jo, ale tak si když tak můžete zkusit jako vypočítat. No a to epsilon by tam taky mělo zase pro tu elipsu by to bylo. Zatímco tady je zdá to E, kde elipsy je to. No pro hyperbolu, u elipsy to E je vlastně vzdálenost těch ohnísek jakoby nějak přes konstanty, že to ještě by se to musel být asi být dvěma. Tak u té hyperboly je to právě myslím, té numerické excentricity je nějak rozdíl těch ohnísek. Ale to si když tak můžete propočítat, doma, není to těžké. A teďka je taková úvaha na tou numerickou excentricitou, s čímž říkám ano, planety obíhají kolem slunce po eliptických dráhách, to jsme si ukázali, protože už máme první prvý zákon nějak, jakože jsme si plus minus až na nějaké části, které nemají nějaký vyšší než početní smysl, tak jsme si je vysvětlili. A teďka jako, když jsme jako chtěli nějak ještě jako nějak aplikovat v tom našem světě, no a tak numerická excentricita u elipsy je nějaké E, A. A tak zjevně vidíme, že to E Q A je vždycky menší než jedna. Vidíte, že doufám. Kdyby to bylo jinak, tak Ečko by bylo větší než Ačko. Než ta hlavní polosa. To by znamenalo, že ohnisko je za tu hranici té elipsy, což by bylo divně a bylo by to nemožné. Nedává smysl. Stejně tak, kde jsme měli numerickou excentricitu u kružnice, kde zase ty ohnízka se si mají v jeden střed, tak je nám jasné asi, že by se to rovnalo nule. U paraboly by jsme došli zase k podobnému, že to je jednička, a u hyperboly by jsme zjistili, že to je větší než jedna, protože to země nějak popisuje. Když to souvisí s nějakým tím přechodem těchto úhlů při tom sekání těch pužů.
No má to nějaký samozřejmě vyšší smysl. A teďko jakože, když teďko máme napsaný, jak se něco znamená, že to není pouze nějaké číslo, bychom si to mohli rozebrat. V závislosti na té energii, jak meničku. No tak, pojďme pro tu elipsu, protože to je nejpřirozenější. No a tam nám říká, že tohle to musí být menší než jedna. No a tady máme jedničku. Když to umocníme, tak tohle bude jedna. Tohle je něco kladného, protože musíme otáčet znamenku. A je to jedna plus něco, má být menší než jedna. Což nám říká, že tohle musí být záporné. Dvojka nemůže být záporná, hodnost taky většinou není záporná. Alfa, tak to je pouze nějak gamma, teda kappa krát m, tak to taky není záporné. B0 na druhu, tak B0 na druhu těžko může být záporné. Jsme v reálných číslech, protože měříme všechno v reálných fyzici, neměříme imaginární číslech. A co nám z toho zbývá, že pouze ta energie, ta mechanická energie, musí být záporná. Což ale souhlasí s tím, co jsme říkali, že kdyby se to mělo větší než nulovou energii, tak by ta planeta mohla utéct tomu slunci nebo té hvězdě. A nemělo by to nějak vyšší smysl jakoby, uvažovat nějaké eliptické dráhy. Takže zjevně, aby to mělo eliptickou dráhu, tak docházíme k tomu, že velikost té energie je menší než nula. Stejně tak je to kružnice, paraboly, kde se jakoby ta parabola v nekonečnu sekává, že to v nekonečnu tvoří jakoby takovou komisinou elipsu, že by taková jedna představa, tak tam je právě ta energie nulová, protože má přesně tolik energie na to, aby to vyběhlo do nekonečna. A u hyperboly je zase kladná, protože tam není dojde k vysílení té dráhy, ale pak si jede zase do nekonečna, aby se zase nikdy neseká, s tou vyběhlo. No a tak to je přesně ten první paperův zákon, že prostě zjevně nám to v závislosti na energii, jaký to má, tak nám to odíhá po nějakých kuželostečkách. No a tak mám první jsme odvěděli ten druhý. Řekli jsme si plusný, jak odvědět ten první. Ten říká na čase jako při tomu třetímu. Ten třetí Keplerův zákon je takový, bych řekl, nejupřímnější, protože on přímo už tam operuje s nějakým měřením nějakého periody, hlavní polosy. Pak je ještě jako ty obsahy ploch, už taky něco říkají, ale tady to říká, že to je pouze nějaké křivky. Nic jako už je doložený měřitelné. Takže to taky znamená, že ten třetí Keplerův zákon bude používat při výpočtech právě při těch fyzikálních olympiádách. Ve škole. Protože je to dobré, docela to nějak tuší, jako z čeho to vychází. No a tak, když máte nějakou planetu, nějakou družici, která obíhá kolem nějakého hmotného tělesa, což jsem někde na začátku měl říct, že, a neřekl jsem to, abych tě mě nezastavil, že to M je mnohem větší než M. Proto můžeme uvažovat, že tady na to ta síla nemá skoro vliv a že ta planeta středová se jakoby nehýbe. Vidím, co tohle se pohybuje, to je docela důležité. Jinak by to šlo řešit také, když by ty hmotnosti byly podobné, tak by se zavedla ta zvaná redukovaná hmotnost, vy byste řešili nějak akorát trošku z začátku víc těch hrovnic a pak byste došli, že to jde nahradit nějakými konstantami, které potom mají ve smyslu ta redukovaná hmotnost, má smysl jakoby nějaké té obíhající planety, ta vzdálenost R by měla potom jakoby smysl vůči nějakým rozdílům těch poloh těch dvou těles a pak by se tam ještě definovala nějaká velké N, což by byl součet těch dvou hmotností. Takže by to ve výsledku by to vypadalo úplně stejně jako řešení, akorát chce ještě nějakou provést pár úvah. A
ale pro nás je opravdu důležité, že tady tohle, protože nám to nekomplikuje život. Což zároveň souvisí, že kdyby jsme chtěli řešit nějak třeba problém přítěles, který je ještě tak nějak trošičku řešitelný, jakože numerickými výpočty, tak když byste si definovali, že třeba jako třetí těleso je jako pouze žena působí na ty dvě, vždycky udělali, že M je mnohem menší než těch dvou, tak by to vypadalo, že tady by byla nějaká ještě vymlá věc a pak by to tady tak pobíhalo šíleně a jako nějaká, něco to dělá, ale nemá to žádnou takovou pěknou závislost, protože to potom, jako když počítají se nějaké ty rájdy, družice, tak to není úplně tak strašně jednoduché, ještě si tam musí něco, různě nějaké korekce, aby se musí přidělat. A tak to necháme víc. Někdy si tak můžete zamyslet. A využijeme na ten druhý kvorum zákon, a i ten první, když za prvé užijeme, že je to elipse, nějaké stylové, nějaká kuželesečka. Zároveň víme, že za nějaký čas to opisuje stále stejnou plochu, takže je na snadě se zamyslet, co to opíše za celou periodu toho objemu. A jak je jasné, že to vlastně ta plocha obešlá tím průvodičem je vlastně plocha té elipsy. No a tak tohle je vpět na kline. Když víte, že plocha elipsy je pi a b, kde to jsou ty hlavní a vedlejší poloze, dá se to vůbec zjistit integrací nebo takovou nějakou úvahu o tom, že někdo rozpláčelší kruh a kruh je pi r na druhou, že jako zjevně tam nějaká souvislost asi je. No a takže to se rovná nějaká b plošná krát t, tečko je periode. Čili už jsme tam dostali do těch našich zákonů, jsme tam dostali tady tohle tečko. Tak teď ještě tam nějak dostat to Ačku. No Ačku už to moc má. Takže spíš jako tam stále dostat to Bčko. A tady i to B plošné, když od které víme, že je to nějaká konstanta. A tak budeme dosazovat. No, právě by se to měl udělat tímto teliče, abych se mohl napsal E k A. Tady tohle víme, že to je P na rovnu A. Takže to je nějaké A na rovnu B, A na rovnu A. A tak jako bychom to tak nějak už víme tohle, že rovné tomuhle, tohle jsou už jenom nějaké konstanty. Čili máme několik rovnic, kde nás zajímá jenom to Ačko a Ečko a Bčka se můžeme zbavit. Zjevně to jde, a opravdu to jde. To jako je jenom pouze početný, že my jsme líní a nechce se nám to dělat, tak to asi má nějaký vyšší smysl. Ale jinak, tady za to VB, tak tam si ještě můžeme dosadit. Já si to tady teď nejdem, ale my jsme si říkali, že V plošná je vlastně P0, to je velikost toho momentu hybnosti ku dvojnásobku hmotnosti té planety nebo té družice. Takže to můžeme připsat do nějakého vzoru takového, že to je P0 7,2m a P a V. To je úplně jako jasné. A teďka za to B můžeme jako buď dosadit za tohle B0, nebo za to B, což je lepší. Co můžeme dosadit tady tohle, když B na druhou ku A rovná se B0 na druhou a M. No a tak když to dosadíte, tady to musíte umocnit, tak nějak můžeme zkusit. Tak. To je P0. Tak. Za počítání. 2 MP. Tady necháme to Ačko, tak můžeme zůstat. A za to B, že to bylo, že to je nějaké B.
nula, tak obočíme krát a je polovinu lomeno alfa na jednu polovinu m na jednu polovinu. Takže to se rovná dvěma m na jednu polovinu i tady bude a na 3 poloviny a alfa na 1 poloviny. Doufám, že to máme správně. No a potom to prostým umocněním na druhou získáme, že to je na druhou se rovná, a i tohle ještě můžeme vykrátit, že? Než jsem to zapomněl, nebo tak, když to je prostě umocnění, získáme, že ten a tak se rovná a teď to je čtyři m a čtyři m alfa p na druhou, to by asi mohlo stačit. No a teďka, když to vysvětíme, že to je alfa, jsem si stále pamatujem, že to je pí, m, kappa, m, m, tak se nám vykrátí. Zjistíme, že to vlastně závisí jenom na té možnosti toho slunce, té hvězdy, nebo té váhy, které ty části se obíhají, nebo ty družice, nebo co jiného. A zjistíme, tedy že nám opravdu platí to, co napsal ten Kepler, že jako poměr druhé mocniny periody u třetí mocniny hlavní polovosti je nějaká konstanta. No a tak tím jsme si tady nějak odvodili, jenom naznačili zase, jak se odvodili třetí Keplerový zákon, který máme. A však ty Keplerový zákony, to nám teďka jako dává mocný aparát, na kterého bychom vypočítali téměř jakýkoliv příklad, který nám zadá jakýkoliv středoškolský učitel, bez toho, že bychom s tím měli nějaký problém. No a já budu muset mazat to volit, kolik máme času. To hodina půl, takže asi tak 8 minut. 8 minut? No. No, tak možná přetáhnem, ale vám určitě nevadí. Nebo nebudeme přetáhnout, jenom tak trošičku. Tak nějak bychom to k něčemu měli použít, ty Keplerovy zákony. No a tak ty Keplerovy zákony, které na takovéto počítání těch první kosmické, druhé kosmické rychlosti a určování geostacionárních družic. Děláme z těho planety. A každá v tom, že máme 8 minut, tak asi... Si asi budeme moci vybrat nějaký příklad. Tak, já vám nastíním všechny příklady a budeme to vyčítat. Tak ten první je jednoduchý, to je první kosmická rychlost, to je rychlost, kterou by mělo těleso, aby zůstalo, aby se pohybovalo po kružnici nebo po elipse. Pořád ve stejné vzdálenosti při zemi. Jako nějaký 7,9 km za sekundu. No a tak to je docela takové, jakože se z toho se dá, nebo jako se dá přijít jako z elementárních výpočtů, kde by se první opisujete, že vlastně kappa n, to je ta hmotnost krát n u r na druhou, takže r země bude se rovná nějaká odkřídlá síla, odkřídlá síla, a to je n v na druhou r, a tak nějak to vlastně odkrátí, tak tam za tohle dosadíte 2π r země na druhou, lomem t na druhou. No a tak nějak jako
tělo můžete potom vlastně zjistit už rovnou tu první rychlost, takže to vlastně ani nemusíte rozsazovat. A použijím obmocnění, které se vám kolikrát tím. Takže zjišťujete, že ve první je nějaká obmocnina skrapa M. Tak to je zajímavé. Pak je otázka, jakou by to muselo mít rychlost, aby to, kdyby bylo třeba nějaké slunce a nic jiného okolo, tak jako by to muselo mít energii, pokřípadá rychlost, aby to těleso uniklo té hvězdy. No a tak, to jsme říkali, že to mechanická energie se musí, že to těleso se musí pojívat po parabole, čili mechanická energie je nulová. A my tady někde máme vzoreček pro tu mechanickou energii. Tady je dlouhá. A jak tohle dáme rovně nula. A z toho dokážeme vydělat typu tu Bčku v závislosti na tomhle. A zjistíme, že to není nic jiného. Než jdu tam toho vzorce, který jsme měli, dopíšeme ještě pod tu odmocnění dvojku. A že mám když zadá kosmickou rychlost, což si docela pěkně pamatuju, že jedničku tam má jedničku, jedničku dvojku. No a tak to bylo těm rychlostem, tak se ještě definuje třetí. Takže taková rychlost, která tady ta druhá utrpá naší planety nějak skoro 12 km za sekundu. A musím se jako potom myslím nějakých 40, já nevím, jestli si už úplně jistý. To si těžka zkuste zasedit za na výpočíte, jsou všechno jednoduché výpočky. Akorát u té třetí kosmické rychlosti nezapomeňte, že i země koule má nějakou, jak se točí okolo slunce, tak má nějakou rychlost, čili kam to můžete odečíst. Vidíš, že musí těleso od země být vysílám tak obrovskou rychlostí, ale o něco menší. No a pak, jako jsou, pak je takový už zajímavější příklad, že máte nějakou, třeba máte nějakou země kůli, tady je nějaké disko X. Nad tím neustále se drží nějaká družice, na rovině třeba ekliptiky, jak družice se drží a v jaké výšce musí ta družice být. No a tak dojdete zase k tomu, že tady je nějaká křídla. Tak je nějaká zároveň víte periodu a jít dál. Tady tohle je nějaké háčky. Tady tohle je země. Takže to B je 2pi R země H D. Tak to vysadíte a zase to dáte do rovnosti. Nějaký kropa M, M, R. Na jihu síla. Je to R. A i tady to R budou zase ty R země plus H. Pak nějakými jednoduchými operacemi dojdete k tomu, že a když tam ještě dosadíte, že to je nějaký tak 30, že si jim takhle nad zemí, aspoň pokud si to nějak to vzpomínám, že to je strašně blízko. No. A tak tím zjistíte, že vlastně máte vzdálenost, jakoby R země plus to háčko je vlastně ta vzdálenost té oběžnice. Určitě nějaké paměti a ještě máte tu periodu, kde tady ta perioda je samozřejmě tohle je vlastně jak děl. Planeta se otočí okolo své posy tady děl. No a tak to máte a pak vám třeba někdo zadá, že máte nějakou nevím, kde mám družici a zadávám perigeum a aferium. Perigeum je nejvyšší vzdálenost, aferium je ta nejvzdálenější. A je to nějaká elipsa zase. Tak je to aferium, perigeum. A protože vy už máte nějaké ty vzdálenosti z té ekvidistantní, která je
geostacionární družice závislosti na krev, takže už máte vlastně jako třetí už Kepnerova zákona. Máte... Dokážete z toho zjistit tady zemlou konstantu, tak tam, když vám zadáte vzdálenosti, teď dokážete zjistit ty Ačka, ještě vám zadáte chyba, protože vlastně všechno, co vám zadáte. A vy chvíli velmi jak všem můžete zjistit právě tu bariéru toho objevu, té planety okolo země kůle, slunce. Což jsou docela dobré vědě, protože přijde do astronomické olympiády, kde se vám to mohlo vidět. Mám vždycky takové příklady dívali. A není to těžké. No, teď bych asi skončil můj výklad. To záleží na vás, jestli máte nějaké otázky. No, můžu. Merkur neobíhá po elipse. O čem to je? Merkur, tak tam už se projevují, tam už tam neplatí úplně čistě ta klasická mechanika. Já nevím teda přesně po čem obíhá, jako ti neřeknu zrovna, ale tam dochází k nějakému, myslím, teďka nevím, jestli zrychlení nebo zpoždění, vůči tomu, jak by mělo správně obíhat, když jsou tam nějaké posuvy. A ty posuvy jsou vlivem právě té relativistické korekce, protože to už je fakt blízko tomu slunce, že tam dochází zakřivení, mírnému zakřivení toho prostoru. A takže, jo, tam asi nemá jako, samozřejmě my děláme, co jsme dělali, tady jako klasická fyzika a vůbec jsme nezabíhali do nějakých relativistických pokusů. A tak ano, Merkur je třeba příklad, že si nevystačíme s Keplerovými zákony, ale všechny ty družice, které letí do vesmíru a tak jsem zatím neslyšel o tom, že by někdy tam využívali nějaké relativistické korekce, myslím, že skoro nevyužívali, že to prostě nemá vůbec jakoby nějakou cenu při těch, když psali středy těch družicích Jupiterů. Tam jako je potom problém, že křehu Jupiterů už musíte potom brát, že ta hmotnost toho Jupiterů je docela výrazná vůči tomu slunci, tak tam už potom musíte počítat s jinými věcmi, ale zrovna ta relativita ty naší sluneční soustavy nemá nějaký vyšší smysl. A nevím, po čem obíhá přesně, jak se jmenuje, jak křivka, jestli vůbec je nějaká křivka, jestli to není nějaký chaos. Možná džin to bude vidět, víčka džin. No, ona obíhá jako po elipse, ale to, ta hlavní osa té elipse se zdá, že ona obíhá tady jo. Jako Merkur. Jo, takhle je, že? Ale toho stočení je jako hrozně pomalý, není to pozorovatelný třeba vždycky život, prostě. No. Aby se to dělal nárok. Nějaký dvě vteřiny za rok. To jsem udělal, že vidíte, že čtyři. No ale tak je tam nějaký, ale nějak to nemá nějak vyšší. Asi kdyby tady žil před tisíci lety, tak by si z toho všiml. Ale tady asi nežil. A ty nevypadáš. No, ještě máte nějaké otázky? Jako ten Kepler to byla taky zajímavá postava, jo? Vědomte si, že on to byl astronom a my ho bereme jako vědce, ale jako v tehdejší době se vědou nedal uživit. Takže on byl především známý jako astrolog. Že ho známe dneska jako vědce, že se našli nějaké jeho spisy, ale kdybyste ho potkali tehdy, tak nejspíš kvůli čemu byste za ním šli, tak by nebylo nějaké hvězdy nebo pozorování, ale kvůli tomu, že byste chtěli vidět předpověď na další týden. Což jako, to je docela zajímavé, pro nějak Valčkejn, Albrecht píš Valčkejn a nějak předpověděl smrt a ani nevěděl, že je to Albrecht Valčkejn. Země měla docela dobrou intuici. Nevím, fyzikální. Jestli nejsou žádný dotazy, tak já bych se vám poděkoval, že jste přišli, doufám, že příští týden to je přednáška, kterou organizuje UTF, Ústav teoretické fyziky. A myslím, že za to zodpovídá pan profesor Podolský, který vás možná, pokud půjdete na MacFist, tak vás bude učit teoretickou mechaniku a budete tam probírat akorát trošku jinak, ale budete probírat tady tohle.
akorát přes nějaké Lagrangiány a Hamiltoniány, mám to jiné věci. A vypadá to potom ještě zajímavější než teďka tady. A tak to bude nějaká přednáška z populární fyziky, většinou tam se zvou nějaký zahraniční hosté. Myslím, že tam bývají lidi z CERNu, nebo z nějakých těch laserů tady za Prahou. Takže to je docela zajímavé, tak když tak přijďte, je to stejný čas jako tady tahle přednáška. Akorát je to většinou delší a je tam většinou prezentace, takže je to pěknější. No a potom za další týden, který za 14 dní ode dneška, tak bude přednášet můj kolega z FIKOSu, Jan Pluhan, aspoň myslím, Janči, a bude mít přednášku na hydrostatiku a aerostatiku.